Milost Pána Ježíše Krista a láska Boží a účastenství Ducha Svatého se všemi vámi. Společně utvejme. Bože, Otče předobrý, ty jsi nás stvořil v obrazu a podobenství svému. A proto máme žít podle svaté vůle tvé a s tebou spolupracovat na tvém díle, tvůrce všemohoucí. My však často nedbáme svých povinností a své volnými činy rušíme zdar tvého tvoření. Tobě k necti, bližním svým a sobě na škodu a hanbu. Proto upřímně se přiznáváme k poklesům a hříchům svým. A ze srdce litujíce prosíme tě, odpusť nám a sílu posvětí, abychom se k tobě vrátili, byli opět tvými dítkami a se svatou tvou vůlí sjednocení směli podíl vrátí na tvém království. Odpusť nám a v našem úsilí o nápravu nás posiluj. Prosíme tě, rozjasníš tvář svou nad námi. Aby zářila lásky tvá a pravdy tvé, nám opět s radostí
půjdu před tebou. Vyrovnám nerovnosti, rozrazím bronzová vrata, železné závory zlomí. Tobě dám poklady v temnotě skryté i sklady nejtajnější a poznáš, že já jsem Hospodin, který tě volá jménem. Bůh Izraele. Kvůli svému služebníku Jákobovi, kvůli Izraeli, vyvolenci svému,
že náš příchod k vám nebyl marný. Víte také, jak jsme předtím ve Filipech trpěli a byli pohaněni. A přece nám náš Bůh dal odvahu hlásat vám přes mnohý těžký zápas evangelium Boží. Naše pošelství nepochází z omylu, ani z nekalých úmyslů, ani vás nechceme podvést. Bůh nás uznal za hodné svěřit nám evangelium a proto mluvíme tak, abychom se líbili ne lidem, ale Bohu, který zkoumá naše srdce. Nikdy, jak víte, jsme nesáhli chlichosení, ani jsme pod nějakou záminkou nebyli chtiví majetku. Bůh je svědek. Také jsme nehledali slávu u lidí, ani u vás, ani u jiných, ač jsme mohli jako Kristovi poslové dát najevo svou důležitost. Byli jsme mezi vámi laskaví, jako když matka chová své děti. Tolik jsme po vás toužili, že jsme vám chtěli odevzdat nejen evangelium Boží, ale i svůj život. Tak jste se nám stali drahými. Čteme z Matouše, kapitoly 21, verše 14 až 22. Přistoupili k němu v chrámu chromí a slepí a on je uzdravil. Když velekněží a zákonníci viděli Ježíšovi udivující činy a děti volající v chrámě Hosana synu Davidovu, rozhněvali se a řekli mu: Slyšíš, co to říkají? Ježíš jim odpověděl: Ovšem, nikdy jste nečetli z úst nemluvňátek a kojenců připravil se schválu? Opustil je a vyšel ven z města do Betánie. Tam přenocoval. Když se ráno vracel do města, dostal hlad. Spatřil u cesty fíkovník a šel k němu, ale nic na něm nenalezl, jen listí. I řekl mu: Ať se na tobě na věky neurodí ovoce. A ten fíkovník najednou uschl. Když to viděli jeho učeníci, podívali se, jak najednou ten fíkovník uschl. Ježíš jim odpověděl: Amen, pravím vám, budete-li mít víru a nebudete pochybovat, učiníte nejen to, co se stalo s fíkovníkem, ale i kdybyste této hoře řekli: zdvihni se a vrhni se do moře, stane se. A věříte-li, dostanete všecko, oč budete v modlitbě prosit.
Milé sestry a milí bratři, co ten Ježíš a ten prokletý a uschlý fíkovník? Jakoby ten suchý strom tak nějak narušoval Ježíšovu dokonalou image, nemyslíte? Co pak měl Ježíš zapotřebí jej tak náhle a příkře zničit? Jsme na rozpacích, možná se cítíme dotčení, vnitřně se třeba na Ježíše i trochu zlobíme. Ale k tomu se ještě dostaneme. Milé sestry a bratři, jak se vám vede? Těm, co jsou online a nebo se dívají ze záznamu, do tváří nevidím. A z těch několika přítomných tady mohu číst snad obavy, smutek, rozpaky, zklamání, odevzdanost nebo strach. Co se to v naší společnosti a na celém světě děje? A co se asi ještě bude dít? Denně čteme statistiky nově nakažených, otestovaných i mrtvých. Denně nás oslovují odborníci i laici se svými pohledy na dění kolem nás. Často bezhlavě přebíráme nám překládané informace a věříme jednostranným statistikám. Proč ale tomu všemu věříme? Proč nepochybujeme? Proč ztrácíme sami sebe, svůj vnitřní hlas, svého Boha ve svém srdci, svou víru? Hlavním tématem dnešních liturgických textů je staronový Bůh. Jako středobod lidského života, jako pevný základ a měřítko, podle kterého se člověk může orientovat a nacházet smysl života. V prvním čtení jsme se zaposlouchali do úryvku knihy proroka Izajáše. Je to Hospodinova řeč k perskému králi Kýrovi, pohanskému vladaři. Byl Hospodinem povolán k jedinému úkolu, aby zachránil izraelský národ, který spolu s Kýrem a celým světem bude pak vyznávat Hospodina jako svého pána. Prorok Izajáš sdílí božské výroky o králi s popisem všeho, co Hospodin pro Kýra učiní a jak mu propůjčí čestný titul pomazaný. Přitom šlo o neizraelitu, jenž Hospodin označil za pomazaného. Pojmu pomazaný se používalo výhradně ve vztahu ke králům z Davidova rodu. Kýra si ovšem samotný Hospodin vyvolil jako svého splnomocněnce. Jeho prostřednictvím si pak sám Hospodin prosazuje další vývoj dějin. Cílem tedy není obrácení Kýra a Peršanů k Hospodinu. Na celé zemi mají lidé poznat, že Hospodin je Bůh. Izraelský národ má svědčit ostatním národům o zázračném trvání smlouvy mezi národem Izraelitů a jeho Bohem, navzdory předchozího porušení smlouvy ze strany Izraelců. Na základě tohoto svědectví se obrátí k Hospodinu také lidé z jiných národů. 7. verš jsme sice nečetli, ale já jej zmíním. Tvořím světlo a působím tmu, dávám štěstí a dopouštím neštěstí. Já, Hospodin, to všechno působím. To vám na Boha asi moc nesedí, že? 6. verš, který jsme slyšeli, praví: Já jsem Hospodin a nikdo jiný, a z toho jasně plyne důsledek. Všechno stvořené a vše, co se děje, je třeba vidět ve vztahu k němu. Světlo i tmu, štěstí i neštěstí. Abychom správně rozuměli, Boží jednání přesahuje hranice vyvoleného národa až do takové míry, že Boží pomoc může obdržet vyznavač cizích bohů, v tomto případě perský pohanský král. Probouzí to ve vás Boží bázeň, že on si s námi může dělat opravdu, co chce? Ano, je to tak. Na jediném místě v Bibli, a to právě ve zmíněném úryvku 7. verše, se praví, že Bůh tvoří světlo a působí tmu.
dává štěstí a dopouští neštěstí. Možná se ptáte, jaký to však ale je Bůh, který dopouští neštěstí. V kralickém překladu je 7. verš uveden takto. Kterýž formuj světlo a tvořím tmu, působím pokoj a tvořím zlé, já, Hospodin, činím to všecko. Zlo a zlé je rozdíl. A kraličtí vysvětlují v poznámkách, že to zlé znamená utrpné. Čili to, co je následek hříchu. Izraelité hřešili tím, že neposlouchali Hospodina a tak Hospodin svým jednáním s Kýrem a skrze něho překonává vše, co dal dříve svému vyvolenému národu, tedy přímo Izraelitům, vědět o sobě a o svém působení. Což i dnes nám Bůh neposílá do cesty lidi, kteří jsou zrcadlem našich pochybení, abychom si je, ty naše chyby, slabosti a selhání, právě skrze tyto lidi uvědomili. Myslím, že každý z nás najde ve svém okolí minimálně jednoho takového Bohem vyvoleného nekřesťana. A co třeba politické špičky naší země, ale i mnoha dalších zemí? Jsou opravdu voleni námi, nebo je to Bůh v nás, který dosadí do vlády lidi? A ti pak svými rozhodnutími reflektují naší nevíru v Boží všemohoucnost? V druhém čtení šlo o list Tesalonickým. Apoštol Pavel založil v Tesalonice velký sbor, ve kterém byli Židé, avšak jehož většinu tvořili obrácení pohané. Od samého počátku čelili noví křesťané pronásledování a trvalému dlouhodobému tlaku okolního světa. A apoštol Pavel, který musel z Tesaloniky odejít, měl starost o to, jak se tato církev uprostřed všeho soužení bude mít, jak si povede. Proto poslal Timotea, aby zjistil, jak se věci mají. Když se Timoteus vrátil, přinesl jenom dobré zprávy. Na základě těchto zpráv píše Pavel svůj první list s cílem povzbudit křesťany v Tesalonice, povzbudit je ve víře a v následování Pána. Pavel byl za církev v Tesalonice Bohu velmi vděčný a dává tuto svou vděčnost za spasení tesalonických zřetelně najevo. Apeluje na důležitost ustavičné modlitby jako připomínku jejich víry. V našem textu ve 3. verši Pavel ukazuje 3 věci, které mají dosvědčit tesalonickým, že jsou křesťany. Jedná se o známou křesťanskou trojici, lásku, víru a naději. Jednoduchý vzor křesťanského života, žádné složité náboženství, nic komplikovaného ani odtrženého od každodenního života. Ano, křesťanský život je opravdu takto snadný, ale to neznamená, že je lehký. I ve druhém čtení se setkáváme s živým Bohem, přinášejícím spásu. Jedině On povolává a volí lidi, jak se příkladně ukazuje na solunské církevní obci. Její členové si s vděčností uvědomují, že jako vyvolení náleží jedině Bohu. Správnou odpovědí vyvolených na láskyplné Boží jednání a pravou službou Bohu je život ve víře, naději a lásce, který se projevuje slovy a skutky. Toto je povzbuzení i pro nás, milí křesťané. Je tady vzor křesťanského života a je tady také něco, za co musíme být vděční. Doba, ve které žijeme, není vůbec jednoduchá. Situace se stává složitější. Svět kolem nás se stále více obrací proti křesťanství. Křesťanství bylo a je nejpronásledovanějším náboženstvím na světě. Vzpomeňme na nedávné vraždy křesťanů v Sýrii, na Filipínách, Srí
Srí Lance či v africké zemi spravedlivých Burkině Faso. A to je důvod, proč i my dnes potřebujeme slova povzbuzení, ujištění a vděčnosti, tak jako se jich dostalo Tesalonským v Pavlově listu. Nacházejme je v písmu, v modlitbě, ale i mezi svými blízkými a buďte také vy těmi, kdo slova povzbuzení pronesou těm, kteří to potřebují. Nedávno jsem zapochybovala, když jsem přemýšlela o tom, že bylo nezodpovědné přivést do tohoto světa své dvě dcery. Bůh ví, co je tady ještě čeká, jaká je těžká doba. A litovala jsem toho rozhodnutí tehdejšího. Tehdy mě slovem vlídnosti, lásky a naděje pomohl přítel Tomáš, který mi řekl: Káčo, neblázni, děti se rodí v historii ve všech dobách. Děti se rodily v koncentračních táborech, v protektorátu, za války a za různých hrůz. Děti jsou boží dar, rodí se z lásky a přijdou na tento svět, protože na něj mají přijít. Kdykoliv si na to vzpomenu, tak mě to zahřeje u srdce a mrzí mě, že mě ta myšlenka vůbec napadla, myšlenka toho pochybování. A děkuji za slova víry, naděje, v lásce řečená příteli Tomášovi. Díky. Tak, ještě jste nezapomněli na ten fíkovník, předpokládám. Takže už jsme u něho. Ježíš se ráno vracel do města a dostal hlad. Když ovšem na fíkovníku našel na místo plodu jen listí, zostra si s ním vyřídil účty. Ať se na tobě navěky neurodí ovoce. A fíkovník najednou uschnul. Podle poznámky v Markově evangeliu tak Pán Ježíš činí na sklonku zimy, tedy v době, kdy fíky prostě nerostou. Těžko tedy pochopit, co Ježíš vlastně vyvádí. Ale nepřehlížíme kvůli jednomu suchému stromu mnohem významnější boží poselství. Na začátku se totiž dějí divy. Slepí vidí, chromí chodí, děti odhalují Boha ve světě. A vše se točí kolem Ježíše. Nebýt Kristovy víry, tak se další víra nezrodí a divy se nedějí. Ano, řeč je opět o víře. A o tom, co všechno víra očekává. Také příroda s fíkovníkem vykresluje Ježíšovu víru. Hlavní ovšem není, že Pán Ježíš strom usuší, nýbrž že od stromu čeká pomoc. Ježíš přistoupil ke stromu ve víře, že se na něm fíky objeví. Proč by se nemohly objevit, když jsou postiženi uzdravování a děti předhánějí dospělé? Jaký div je větší? Nachází-li Pán na fíkovníku jen listí, pak to znamená, že ten strom už není schopen fíky nést. Už skončila jeho plodná léta. Ať tedy raději uschne, je zavčas vykopán a na jeho místo ať vysadí nový strom, aby občerstvoval kolem budoucí. Sestry a bratři, fíkovník je znamením toho, co víra očekává. Fíky v zimě, hory přemístěné do moře. Víra očekává uzdravení pro neuzdravitelné, moudrost pro nedospělé. Očekává živého Boha mezi námi. Bláhová očekávání, blahoslavená očekávání. Víra nespůsobuje nemožné věci. Víra nemožné věci očekává. Kdo pochybuje, počítá se skutečností. Kalkuluje s takzvanou realitou, s tímto stávajícím světem. Kristus ale říká, věříte-li, dostanete všecko, oč budete v modlitbě prosit. Když se modlíme, počítáme hlavně s budoucností, která je vlastně otevřená. S budoucností, která připouští všechno možné i nemožné. Počítáme s královstvím, které je přítomné tam, kde syn Davidův kolem sebe shromažďuje svůj lid. Děti, nevěstky, celníky a lidi všelijak ochromené. Každý člověk žije v konkrétní historické situaci a
ve zvláštních společenských podmínkách. A všichni jako boží obraz náležíme Bohu. Bůh je pánem života a dějin. Jedině jemu náleží každý člověk. Nedávejme mocnářům vládu nad svou svobodou, nad svobodou svého svědomí. Žádná lidská vláda nemá ani nesmí mít nad námi moc. Tu má jen Bůh. Říkme se svým svědomím a přijměme odpovědnost za své jednání. Neposlouchejme lidské autority víc než Boha. I mocní jsou jenom lidé. I oni stojí před mocí Boží. Inspirujícím příkladem daru víry je naplnění slov apoštola Pavla. Všechno mohu v tom, který mi dává sílu. Jsem schopen žít v nadbytku i v nedostatku. Milé sestry, milí bratři, milí křesťané, milí bližní, přeji vám mnoho lásky, víry a naděje v dnešních časech. Sestry a bratři, vyznejme nyní víru velkým vyznáním víry naší církve československé husitské. Věříme v Boha jediného, Ducha věčného a Tvůrce všeho, Otce Ježíše Krista i Otce našeho, jenž o věčnosti vládne království duší naší. Věříme v Ježíše Krista, Syna Božího, světlo ze světla, život ze života, jenž od Otce přišel, životem svým zlo světla a světa přemohl, aby nás získal království Boží věčné. Věříme v Ducha Božího, jenž od věčnosti do věčnosti všech živuje. Ježíši Kristus se zjevil, skrze proroky a Otce naše mluvil a v nás chce přebývat. Věříme v život věčný, dobra, pravdy a krásy, tak jako jsme přesvědčeni o smrti zla i zlých. Věříme, že Otec nebeský nás proto stvořil, abychom Ducha Božího v sobě majíce šťastní byli, život pravdy žili, pravdy Boží háje se nebáli a života věčného tak jistě dosáhli. Tak staň se. Nyní budeme pokračovat písní 296, Učíme, Pane, svým nástrojem.